takovýho obsah moc často jakoby nenatáčím, no. Tak, máme tady pondělí, dámy a pánové, a vyšel další event. Dovolte mi začít tím, že Vibe, o kterém se snažím, u mě na streamu moc nemluvit, přece jenom mi tam furt někdo chodí a píše, kdy Vibe, kdy Vibe, kdy Vibe, tak se nám opravdu už pomalinku blíží. Nicméně si myslím, že BSG zastává trošičku odlišný přístup oproti předchozím Vibeům, prodloužení několika týdenními eventami, a proto věřím, jak jsem již říkal před chvílí, že se nám to fakt už blíží. Je možné, že to prostě ještě třeba 14 dní potrvá, BSG si myslel, že Vibe už bude za námi, jenže pak se něco asi pokazilo, takže to pak museli prodloužit dalšíma eventama a různými akcemi. Skutečně není způsob, žádný způsob, ale opravdu, žádný způsob. Skutečně není žádný způsob, jak dopředu zjistit, kdy přesně bude Vibe. Jediné, co můžeme udělat, je připravit se na událost, prodej a nákup vše za rubl. To je podle mě nejlepší známka toho, že do týdne bude Vibe. Takže co se děje v Tarkovu? Všichni bosové se spavnují na všech mapách v určité časy, kromě mapy Factory, kde je toto území novým domovem gůnů. Jsou tu úkoly od prapora, quest turist a zabít všechny tři gůny na mapě Factory. Získáte za to jako odměnu spoustu munice. Dejte si pozor na to, jestli se chystáte jít sami a pokusit se dokončit tento úkol, je to velice nebezpečné. Viděl jsem hodně streamerů, kteří se o to pokoušeli a bylo hodně lidí, kterým se to podařilo zabít všechny tři gůny, ale bohužel poté, co se snažili vše vynést, narazili na takzvaný exit campry. Nebo byli zastřeleni v průběhu dozad. Takže to dělá tento úkol velmi obtížným, stejně jako další úkol, který je odpísek West Hustle. Získáte 50 000 dolarů a je k tomu jako bonus termální brýle T7, nějaké zbraně a reputaci s Peacekeeperem za zabití všech bosů a přežití v jednom raidu. Bosové se spavnují teď na každé mapě, ale i v pěti budete potřebovat být co nejšťastnější PMCčko na planetě, abyste je sejmuli. Protože tohle není záležitost vůbec dovedností, ale spavnů a celkově i proti vám hraje čas bez ohledu na to, jakou mapu si vyberete. Jediný způsob, jak se dostanete ke všem bosům, je, že je najdete dříve, než se to podaří ostatním hráčům. Streameři toho malinko zneužívají a plní lobby lidmi ze svého chatu, aby se to pokusili dokončit, protože jinak je to jako vyhrát loterii v Tarkovu, protože to opravdu není jen o dovednostech, které máte. Akorát mi k tomu všemu chybí zatím lore, o kterém mluvil Nikita, kterého jsme byli svědky třeba v předchozím Vibe, že chce, aby události něco znamenaly, a tohle vypadá, že to dělají hlavně pro zábavu a pro lidi. Na to si asi budeme muset ještě počkat a uvidíme, jak to celé vůbec dopadne. Teď je nejlepší doba na učení, jak zabíjet bose a jejich ochranku, a pokud se vám nedaří, tak si běžte zahrát s kamarády a vymýšlejte, jak je efektivně zabíjet. Je taky prakticky jisté, že příští týden, konkrétně příští pondělí, dostaneme nový event a ten nám toho hodně napoví, ale do té doby víte co, no nevíme nic. Napište mi do komentářů, kdy odhadujete Vibe vy a jestli na vás čekání je už moc dlouhé, anebo se naopak hrou více bavíte. Budu rád za odběr tohoto kanálu, anebo když mě navštívíš přímo na mém livestreamu zde na YouTube nebo na Twitchi. Hodně štěstí v raidech a zdár. Jo, a taky se uvidíme pak u dalšího videa samozřejmě. Čau.